Takže ahoj lidi, já vás zdravím tohle videa, mé jméno je Man46 a dneska vám tu ukážu, jak si udělat bota na CSGO Double, aby vsázl za vás. Takže abyste u toho nemuseli být, takže musíte mít hlavně stránku CSGO Double, klikneme na ní, click and here, jsme na ní, logneme se, já jsem Logly, tady máte moje peníze, já jsem dneska tady na tom trošku byl, nechal jsem jet bot, trošku mi tam něco vydělal, ale i tak, nesmíme ztrácet čas hovadinama. Rychle na to. Takže jdeme tady, já script budete mít na ulož to. Vypneme tady pičoviny. A otevřeme. Skopírujeme, co je tady, vše skopírujeme. OK. Jdeme na toto. Ale na Google Chrome. Musíte mít Google Chrome a pak si dáte Ctrl, Shift plus T. Otevře se nám takhle konzole a sem dáte Ctrl Enter. Trošku se nám to předělá do parádního označení. Můžete to odkřížkovat. Takže já vám tady trošku vysvětlím. Toto je jakoby rage. Tady máte barvy, na které to bude sázet. Tady je poslední winning, takže poslední výhra. Tady je červená. Takže to vsadí na červenou. Nebo to bude furt sázet na černou, anebo to bude střídavě. A nebo úplně náhodně. Tady je, že to bude sázet normálně, ale plus na zelenou. Tady to je, že to navyšuje, takže dáte 2, prohrajete, dá to 4, prohrajete, dá to 8 a takhle to furt navyšuje. Tady to ještě víc, že ho to navyšuje a tohle nevím, co je to je hodina. Takže tady si zadáte, kolik chcete, aby to začalo sázet, takže já mám si třeba 2. Tady kolik jakoby to má, jak bych to vysvětlil, jakoby je to něco v tom smyslu, jakoby, že tam si napíšete, kolik máte peněz, takže já tam dávám třeba, jakoby do kolika to pojede, takže já nevím, já napíšu si sem 500 a když to už nebude mi 500, no počkej, já vám to vysvětlím líp, když to je prostě 500, takže máte tolikle a prostě se nám to všechno prohraje a tak vám víc než pod 500 to nepojede prostě. A to si nevšímejte, to je tady pod to. Tady máte, že prostě pod mediální už to nepůjde, pak se to stopne. Tady je simulační bod, debug mod a takhle. Úplný hodin, to neřešte. Takže, takhle jsme si to připravili, mám to tady na poslední místo, nebo random. A tady už stačí vám dát. Teď uvidíme, co padne. Je to zelená. A dáme náhodně. Tak. Teď se nám to startlo, jenže jakoby z důvodu toho, že tam je zelená, tak to nepůjde. Tím pádem musíte chvilku počkat, než si to prostě nebere, protože ten byl, že ho padla zelená. A my máme, že jo, last winning, tak to nedá na zelenou. Dává to na červenou a na černou. Červenou a černou, ano, dobře jsem to řekl. Tady, když si navýšete třeba na 5, tak to bude dávat 5, 10, 20, takhle, aby se vám to furt vracelo ty prachy. Já si myslím, že takhle, když to necháte zapít, jak to může mrtě vyníst. Nebo mrtě. Jakoby je to plus minus winning a loss, prostě je to na stejno plus minus a nějaký profit to máte, já jsem třeba dneska tady nahrál 5 kg, mám tolik že ale mám tady puštěno hodinku, že. Teď nám to ještě vsadilo. Potom už to bude vsázet. Tak, pala černá. A po téhle by to mělo už jakoby vsadit. Mám tady nastavený 2, 500 a už vidíte. Už to vsadilo, nic se neudělalo, 500. Dá to tady 2. A tak. Takže to takhle za vás bude sázeno, tady to máte náhodně. Já vám teď ještě rychle, když se tady udělá, tak vám tady udělám střih. Teď právě máte vidět střih. Tak a už to roluje. Vidíte, padla červená. Takže nám to prohráli jsme. Dal mi to mínus. Ale už mi to i hned dalo na 4. Tím pádem to i hned vsadilo zase na tu, která vyhrála poslední. Takže vyhrála červená, tak to dal i hned 4 na tu.
Takže já děkuji všem, co jste se podívali na tohle video, já doufám, že vám tento bod pomůže ve vydělávání peněz na CSGO Double. Funguje to i na CSGO Shuffle, ne, omlouvám se, Polygon, který budete mít oba v popisku. Když se vám píšete náš link, tak dostanete 500 coinů zadarmo na CSGO Poly, dostanete myslím 100 plus minus. Takže děkuji moc a zatím u dalšího videa. Čau čau.